Dobrý den, milí diváci. Regionální televize TVS má pro vás nejnovější zprávy z Hodonína a dnes budou především o sportu a tanci. Reprezentační ples města Hodonína byl trochu jiný než v minulých letech. Opět měl ale mezi hosty svou hlavní hvězdu. Letos se jí stala zpěvačka Marta Jandová. O nový přístup v pořádání reprezentačního plesu se pokusili pořadatelé z Hodonínského kulturního domu. Nestanovili jednotné téma a ples posunuli o týden, aby oživili zájem, který už není takový, jaký býval. Asi ten reprezentační ples má být v takovémto noblesnějším prostředí a myslím si, že když je to bez toho tématu, že to má svoji váhu. Ukázalo se ale, že za menším zájmem posledních let nebyl ani termín, ani tématičnost plesu. Vstupenek se i po změnách prodalo stejně jako v loni. I tak ovšem příchozí více než solidně zaplnili prostory kulturního domu a dobře se bavili. Odpočinout si přišli i špičky města, aby mohli na chvíli zapomenout na obchodní nebo politická jednání. Já si myslím, že na ples politická jednání nepatří. Ples by měl být o zábavě, o humoru, o tanci a samozřejmě o tom, abychom se bavili přátelsky a naopak našli na sobě ty dobré stránky. Hlavní hvězda večera přišla téměř na začátku plesu. Už chvíli po 21. hodině pozvala tanečníky na parket známá zpěvačka Marta Jandová. Jandová po většinou anglicky zpívaných kouscích udělala na závěr místním radost tím, že naladila i na regionální notu. Jak se pak v zákulisí přiznala, není to při jejich vystoupeních pravidlem. Najednou mě napadlo, že jsem tady vlastně na Slovácku, že tady musím prostě něco takového zaspívat. A jelikož ty čerešničky umím až na pár malých textových výpadků, ale publikum zpívalo se mnou, takže nebyl žádný problém jako dát trošku nápovědu. Kromě čerešniček potěšila zpěvačka místní i písničkou Doslova domácí, v Hodoníně za vojáčka. Vytáhla ji z dávné paměti, naučila se ji totiž v útlém dětství od své babičky pocházející z Prušánek. Nebylo to bez chyb, ale publikum oběma vystupujícím stejně aplaudovalo. Nevím, jestli to zpívala správně, to teďko nevím. Já jsem spíš soustředila právě na Ondru, na toho kytaristu, protože ten tu písničku nezná. Takže tam hrál nějaký akordy, hrál úplně blbě. Já to nevadí, já to nějak přespívám. Skutečným vrcholem každého plesu je ale stejně tombola. Ta hodonínská byla opravdu bohatá. Mezi hlavními cenami byl notebook, několik televizorů nebo zájezdy. Šťastní výherci si ceny rádi převzali a už jim dělají radost. Slavnostní tečkou za plesem pak byla ohňová show, jejímž autorem byl Tomáš Svoboda. Vyhodnocování nejlepších sportovců okresu Hodonín bylo příjemné pro okresní město. Akci hostilo a ještě získalo hlavní ceny. Vyhlášení nejlepších sportovců okresu Hodonín ukázalo, že jich Moravy má stále hodně talentovaných nadějí. Mladší ročníky ovládly i hlavní kategorie. Nejprestižnější ocenění získal mezi muži 19-letý junior Patrik Sasínek a mezi ženami čerstvě 24-letá raftařka Martina Blanářová, mistryně světa ve slalomu. Letošní sezóna byla určitě nejlepší, začalo to tím, že jsme vlastně se už loni teda nominovali na mistrovství světa a mistrovství Evropy, takže na mistrovství Evropy jsme skončili celkově třetí a potom jsme byli na mistrovství světa v Brazílii, kde jsme skončili celkově druhé s tím, že jsme jednu disciplínu, ten slalom, vyhráli, takže máme i titul mistryně světa. Je velká škoda, že nejlepší sezonou v kariéře se nadějná raftařka v podstatě rozloučila s vrcholovým sportem. My jsme vlastně tady ty úspěchy dosáhli v kategorii junioru a to je do 23 let a já už mám od 1. ledna 24, takže pro mě ta kategorie už není a navíc ještě příští rok končím školu, takže bych se chtěla teď věnovat spíš tomu. I druhé nejprestižnější ocenění zůstalo v okresním městě. Může se jim pochlubit Hodonínský atletický klub díky Patriku Sasínkovi. Stal se juniorským mistrem republiky na osmistovce i na 3 kilometrech s překážkami. Nestratil se ani na mistrovství světa juniorů a už se chystá na vrchol letošní sezóny. Mistrovství Evropy juniorů, které se uskuteční ve Švédsku a zde bych chtěl zabojovat i o ty nejvyšší příčky. Své kategorie měli i žáci, žákyně, junioři, juniorky, handicapovaní a také trenéři nebo kolektivy. Je to, abych pravdu řekl, trochu míchání jablek s hruškama a porovnávání neporovnatelného, kdy se snažíme porovnat sporty, které mají třeba
řádově desítky sportujících v rámci celé České republiky a třeba fotbal má 250 tisíc fotbalistů registrovaných. Takže velmi těžko se to porovnává, ale snažíme se porovnat neporovnané a ocenit sportovce. Za zmínku jistě stojí minimálně ještě jedno ocenění. Je za fair play čin. Odnesl si ho hodonínský hokejista Martin Špok. V soutěžním zápase odvolal vyloučení soupeře za zákrok na něj s tím, že nešlo o faul, ale o nezaviněnou srážku. Při střetu se přitom nepříjemně zranil. Speciálním folklorním pásmem představili v Hodoníně děti z Mutěnic některá řemesla. Šlo o program pro školky. Přiblížit nejmenším dětem stará řemesla chtěli pracovníci Masarykova muzea v Hodoníně. V těchto dnech tam skončila výstava zaměřená na uznávané řemeslníky regionu a muzeum proto připravilo její závěr zaměřený pro děti ze školek. Snažili jsme se jako připravit to naozaj pro těch nejmenších a volba padla na vedoucí souboru jako dětského folklorného souboru Mašlička paní Hanu Vaculovičovou z Mutěnic, protože mají vlastně i cymbálku, kterou zase cymbalovou muziku Faninka, kterou vedie paní Květoslava Svobodová a paní Vaculovičová vlastně s paní Svobodovou nacvičili toto pásmo. Co jsme uměli, jsme poskládali, přidali jsme písničky o řemeslnicích a tady to máme takovou premiéru, protože jsme s tím nikde ještě nevystupovali. Vystupující promlouvali k malým divákům stylovým oblečením určujícím řemesla, ale také písní a tancem. Někdy se k ním diváci i přidali. Nový tanečky měli asi dva, ale nejvíc práce dá to, aby ty děti se soustředili a připravili se. Ukázali se postupně kuchařka, kominík, řezník, mlynář, zedník, kovář, forman, zahradník, švec a krejčí. Jak bylo ale patrné od dětí z publika, většinu řemesel brzy poznali. S některými ale měli problémy. Která řemesla třeba znají a které vůbec neznají? No, těžko říct, no, třeba, já nevím, ten švec už je takový víc zapomenutý. Kováře ve Vacenovicích ještě máme, tak tam třeba zajdeme se jednou za rok podívat. Děti velmi rychle reagovaly například na kominíka nebo kuchařku. Naopak velkou neznámou při pořadu byl hlavně forman. Rozšířit znalosti si mohli hned po pořadu při návštěvě zmíněné výstavy. Výstava o řemeslnících v Hodoníně skončila stejně jako tento magazín. Další zprávy z Hodonína pro vás chystáme zase v pátek. Na viděnou.